Tak prosím. Dobrý den, tady je Renata Kubátová. Prosím vás pěkně, já jsem ve výziskové službě četla, že pronajímáte byt třetí kategorie 1-1. A chtěla jsem se zeptat, jak si na nějaké bližší údaje. No, nejste první. Je vás spousta, dneska brančí telefon od rána. Je to v podstatě velice hezky zařízeno. 12 měsíčně. 250 korun z jednoho lůžka. Ano. Je to dvoulůžkové. A studentky, který jezdí na neděle domů. Já volám na ten váš pronájem. Ano. A chtěla bych vědět něco bližšího. No bližšího? Já nejradši pronajímám pro cizince. Scháním byt v Praze. Kolikrát už většina z nás tuto větu slyšela od svých známých a přátel. Kolikrát ji mnohý z nás sám vyslovil. Vleklý bytový problém v našem hlavním městě se stává den ze dne aktuálnějším. Příčin je jistě řada a každá příčina má své důsledky. Srovnejme si následující tři čísla. Počet obyvatel v Praze je 1 milion 200 tisíc. Na tento počet obyvatel má Praha asi 450 tisíc bytů. To znamená jeden byt na 2,6 uživatele. Přesto však počet v Praze podaných žádostí o byt překročil 55 tisíc. Můžeme tedy vůbec použít termínu nedostatek bytů? Připomeňme si možnosti. Jakým způsobem lze vlastně v Praze získat byt? Zásadně je možno získat v Praze byt na základě žádosti o byt podané u místně příslušného obvodního národního výboru. Dále je možno ucházet se o členství v některém stavebním bytovém družstvu nebo v lidovém bytovém družstvu v Praze, a nebo žadatel, který nemá dostatečné nebo vyhovující bytové podmínky, může požádat o byt u svého zaměstnavatele. Podle možností podniku může být přidělen klasický byt podnikový nebo byt družstevně stabilizační. A konečně může uchazeč získat od podniku byt vystavěný v podnikové bytové výstavě z vlastních volných prostředků podniku, a nebo byt služební, což je například byt domovnický. Která z uvedených možností je nejrychlejší? Za jakých podmínek? Jaká je poptávka a jaký je stav nabídky? To je jen několik otázek z celé řady těch, na které chceme hledat odpověď. Situace, jestliže skutečně nemáme kde bydlet. Protože tam u toho známý, jak tam mám takhle bydliště, tak tam bydlet vlastně nemůžu, protože se tam nevejdu, to je nesmysl, tak nebudu se tam někam spát. Takže, jak jsem říkal, buď musím si bydlet někdy na rentgenu přímo, nebo si musím u jednoho známýho. Jestliže ten známý mě to neto, jestliže bych pracoval na nějakým jiným rentgenu, kde by to nešlo, tak bych musel jině si postavit tam tady někde. To bych neměl skutečně kam se vrtnout. To já vám věřím, jenže berte, že tady těch našich žadatelů tady na obvodě máme 3,5 tisíce. A kdyby mi to řekl každý, že si postaví tady někde stán, no tak co bychom asi to, tak dělali. No, prosím vás, svým způsobem máte. Ani tady jo? No nemám. Teďko mě řekněte ještě, než jste se tedy nastěhoval na tu Prahu 5, kde jste bydlel. No to jsem byl přihlášený ve Varech. Posaďte. Tam máme u té paní, jak ona se jmenuje? Sušky Roztočilový, no. Ano, a co tam máte? To tam máme tak nějak rozběhlý, ale manželka tam byla před 3 neděle, má to, co jako řekli, se mě nezdálo, tak jsem říkal, že jsem... Takhle, musíte mě říct, co tam máte. No, my tam máme žádost teda o byt, jo. Ano. A pak jsme se dověděli, že je možnost získat čtvrtou kategorii. Na úpravu. A na úpravu, jo. Ano. Teď mě pověste, tedy přidělení bytu čtvrté kategorie, i to byste brali? No, ještě nám o to, aby to nebylo mokrý, jak tenhle ten, ve kterým bydlíme, teda, aby to bylo vlhčí. 1+1 čtvrtý kategorie. A žádost máte od kdy podaná? Žádost máme rok. Máme děti pořád nemocný, mají pořád něco s hornýma cestama, dýchacíma. To je zoufalý tohle.
Máme tady papír teda od hygieniku, že máme zdravotně nevhodný byt, že je to vlhký, plesnivý, ale za ten papír si nic nekoupíme. Od kterého roku v tomto bytě bydlíte? Já jsem se narodil 42, čili od 42. Od roku 42 bydlíte v bytě o kuchyň a pokoji v suterénu třetí kategorie, ano? Takže nejdříve jste tam bydleli s maminkou, ano, byt byl maminky původně, ano? Rodičů a potom, ano, a potom byl převedený na vás. Ano. Člověka potěší, když třeba sjáne ze 100 žadatelů, tak jednomu můžete vyhovět. A to opravdu je pro nás tedy, jak bych řekla, chvíle radostná. Jako se těšíme i s těma nájemníkama, který si tedy od nás odnášejí nové rozhodnutí o přidělení bytu. Státními neboli komunálními byty disponuje Národní výbor hlavního města Prahy. K 31. prosinci 1986 bylo u pražských národních výborů registrováno asi 37 000 žadatelů o byt. V průběhu roku 1986 bylo občanům přiděleno celkem 4047 bytů, z toho 3228 bytů žadatelům mimo pražským. To číslo 37 000 žadatelů o byt je vlastně jenom maximální možný počet žádostí o byt evidovaných u pražských národních výborů. V současné době probíhá u všech obvodů takzvaná aktualizace žádostí, prověřování všech žádostí a vyřazování žádostí, které jsou mrtvé, bezpředmětné. Kromě toho počet bytů, který se dokončuje v komunální bytové výstavbě a který se v tomto druhu výstavby plánuje, se neustále snižuje. Když vezmeme v úvahu, že v šesté pětiletce bylo dokončováno asi 23 700 komunálních bytů, tak v následující pětiletce bylo plánováno už jenom 15 000 komunálních bytů a ani tento plán splněn nebyl. Kromě toho Praha má také speciální situaci v historickém vývoji bytové výstavby. My tu máme značný počet starého bytového fondu, staré bytové zástavby a v podstatě od poválečních let byla svým způsobem Praha, co se týče investičních akcí, v pozadí. Teprve asi od poloviny let 60. se dostala investiční bytová výstavba v Praze do vyššího tempa. Ovšem ten vzniklý deficit svým způsobem neustále pociťujeme. Jakou naději má žadatel, jehož bytová situace tedy není tak kritická z hlediska zdravotního a sociálního? Je prosím vás samozřejmé, že pražský žadatel, který bydlí v relativně vyhovujících podmínkách, ale nemá vlastní byt, bude čekat na přidělení bytu déle, než ten jehož bytová situace je podstatně horší. Je tedy možné, že když se bytová situace žadatele nezmění výrazně k horšímu, že bude čekat na přidělení bytu třeba i 8 nebo 10 let? Ano, i takové případy jsou možné. Buďme konkrétní. Vždyť nejednali se o byt vysloveně zdravotně závadný nebo o sociální případ zcela výjimečného charakteru, je čekací doba často delší než 15 let. Je více než logické, že během této doby se řada žadatelů domůže vlastního bytu raději nejrůznějšími jinými cestami. O dnešních mladých lidech se často říká, že jsou netrpěliví, že všechno chtějí hned, ale chtít v 25 nebo 28 letech založit rodinu přece není nic zvláštního. Ruku v ruce s tím jde požadavek mít rodinu kam přivést, mít vlastní byt. Tak já jsem se pokoušela taky shánět byt v Praze, ovšem zkoušela jsem to před rokem, ovšem bylo to přirozeně zbytečný. Zkoušela jsem to nejdřív tím, že jsem zašla na OPBH a vznesla jsem dotaz, aby bylo možné vůbec vzít si domovnictví a tím získat byt. Tak bylo to relativně možné na Praze 4, ovšem když jsem už přišla já, tak už to nebylo možné. Tak jsem se dále ptala a zháněla. Poradili mi podnájem a potom různým způsobem se vetřít do přízně majitele bytu a získat tímhle tím stylem byt. Tak já poznám případ jednoho mojeho kolegu, který už od druhého ročníku, momentálně v pátém ročníku, tak začal si řešit bytovou otázku tak, že se začal věnovat jedné starší paní, kterou volal tetička a který prostě nosil uhlí za peníze a si ho tak obloubila, že ho nastěhovala do bytu, v kterém bývala 2 roky. Momentálně, když je tetička už na smrtelné posteli, tak ten byt je už jakože na něho a to bytové družstvo ho už vzalo, no a
vyřešil si tím bytovou otázku. Je další možnost sehnat byt tím stylem, že člověk musí mít nějaký dekret nebo musí mít nějaký papír, aby něco mohl měnit, že jo? Aby měnil a dostal něco lepšího. A to je taky možnost zapsat se do ženského domova nebo vůbec nějaká ubytovna. Ovšem to je taky problém, takže v Praze zůstat po vysoké škole jako jednak zahánět byt už strašně brzo před školou a všechny tyto možnosti, včetně teda pečovatelské služby a jiných takových nekalých možností, třeba sehnat peníze za 30 tisíc, 1+1 se dá sehnat čtvrtý kategorie, takže jedině tímhle s tím způsobem se dá sehnat byt, no. Na druhé straně je ovšem pochopitelné, že pro lidi, kteří v Praze mnoho let žijí, mají tu své rodiče a přátele, jsou tu vázáni zaměstnáním, není jistě snadné jen tak z Prahy odejít, prostě kvůli bytu. Před několika málo lety se v rámci pomoci mladým a manželstvím objevila možnost přidělení menšího bytu třetí nebo čtvrté kategorie k adaptaci na vlastní náklady. Jelikož jsme neměli s manželkou jinou možnost získání bytu než žádostí o úpravě na vlastní náklady, tak jsme podali žádost a po asi 2 letech čekání a 2 nabídkách přišla tahle třetí, kde ten byt se jako dal zadaptovat, nebyl zdravotně závadný a jako svojí pílí nic jiného mi nezbývá, se budu snažit teda ten byt uvízt do stavu obyvatelného a do takového, který by představoval si teda tak nějak, jak si představujeme bydlet s manželkou společně. Nejtěžší je v prvním případě se rozhodnout, jak to bude vypadat. To je dohodnout se vlastně, že jak si oba dva představujeme, jak ten byt bude vypadat a jak budeme pokračovat. No a potom schánění stavebního materiálu. Ve stavebninách, když normálně přijedete, tak zjistíte, že cement není, vápno není, písek není, cihly nejsou. Takže to je neustálý chození, schánění. OPBH nám asi zřejmě neposkytne nic, žádný materiál ani nějakou finanční výpomoc, protože jsme ten by dostali na úpravu vlastními náklady, tudíž oni z toho vycházejí. A předpokládám teda, že veškeré úpravy si budu dělat sám, protože jednak řemesníci berou poměrně do značné částky, potom nemá možnost je schánět. No a co se mi nepodaří, co zkazím, tak potom už nezbyde nic jiného, než teda se obrátit na nějakého odborníka, nějakého řemesníka, aby to po mně předělal. Problém s konstrukcí bude v tom, že tady nebudu moc řídit toaletu, protože kanalizační odpad má moc malý průměr. Ta trubka jako neodpovídá těm stanoveným průměrům, který na toaletu mají být. No a koukal jsem se i ve sklepě, tam je takový slabý koleno, který hrozí tím, že by se to v nejbližší době ucpalo. Takže bohužel na toaletu budeme muset chodit přes chodbu. Pro 2 mladé lidi to snad je řešením, ale zanedlouho se jako rodina s 1 či 2 malými dětmi pravděpodobně stejně ocitnou v seznamu žadatelů o byt. Vždyť byt bez vlastního sociálního zařízení lze jen těžko změnit. Na mnoho bytů ve staré zástavbě Prahy bylo vydáno rozhodnutí Národního výboru o zdravotní závadnosti, a tedy neuživatelnosti bytu. Zanedbanost bytového fondu v Praze dosáhla už koncem roku 85 hodnoty téměř 10 miliard korun. Navíc toto číslo nezahrnuje takové rozsáhlé problémy, jakými jsou přeměna napětí ze 120 na 220 voltů, staré rozvody plynu, vody a podobně. Bytů třetí nebo čtvrté kategorie je v Praze řádově několik tisíc. Bytů druhé kategorie, které jsou však nedostatečně technicky vybaveny, je také několik tisíc. Takové byty přitom nejsou pro žadatele řešením. Ke konci roku 1986 bylo v domech OPBH 1593 státních bytů, přičemž jde částečně o byty třetí a čtvrté kategorie a částečně o byty zdravotně závadné. Jak mohou OPBH ovlivnit tento nepříznivý trend? No, popravdě řečeno, těžko. Z tohoto čísla, které jste zde uvedl, připadá na nás zhruba 400 bytů. A problémy máme jak finanční, tak i kapacitní. My bychom pro opravy a údržbu v našich objektech potřebovali zhruba 250 až 300 milionů.
dostáváme 102 milionů, k tomu občas dotaci ve výši 20. Letošní rok se nám podařilo ve spolupráci s nadřízenými orgány zajistit celých 53 milionů, čili máme 155 milionů, které teda máme podložené i kapacitně. Jak je vidět, situace není nijak růžová. Jaká vidíte východiska z této situace? V první řadě by teda podnik, jako je Pražská stavební obnova, měl dělat to, co má ve svém statutu, neboli provádět údržbu bytového fondu s celou svojí kapacitou. Proč nedělá? Existuje řada dalších akcí, které teda je také zapotřebí dělat. Mohl byste dát jako třeba příklady těch dalších akcí? No, třeba nemocnice, školy a tak podobně. Samozřejmě jako zástupce bytového podniku by jsem chtěl, aby celá kapacita byla jenom pro nás. Vím, že to není možné, ale druhá cesta by třeba byla, že by se v Praze vytvořil další velký stavební podnik, který by teda svoji kapacitu směřoval pouze na údržbu bytového fondu. A nebo další pomoc dobrá by byla, kdyby se do Prahy vrátili znova mezikrajské výpomoci, které zde skončily v roce 76. Jak by vám to pomohlo? Hodně. Vemte si třeba například teďka Královskou cestu. Většina kapacity PSO je teda soustředěna na této Královské cestě, v podstatě na úkor i ostatních obvodů. V 81. roce se v Praze začalo s důslednější modernizací bytového fondu. Oproti plánu na 7. pětiletku, který byl stanoven na 2000 bytů, bylo zmodernizováno pouhých 760. A příčiny neplnění? Objektivní a také obligátní. Opožďování investorské přípravy, nedostatek dodavatelských kapacit, problémy s vyklizováním domů z důvodu nedostatku náhradních bytů. Slova o nedostatku lidských i technických kapacit se stala zaklínací formulí. Částečně sice lze pochybovat. Uveďme jen jeden příklad za všechny. Cituji ze zprávy o stavu materiálně technické základny v Lidovém bytovém družstvu Praha. Jeden pokrývač zpracoval v průměru 68 tašek bobrovek za měsíc. Tímto počtem kusů by nebyly pokryty ani 2 čtvereční metry střechy. A tak bychom mohli pokračovat, ale nebudeme citovat celou zprávu. Jde jen o to, zda podobným způsobem nehospodaříme také na jiných úsecích a nejen v Lidovém bytovém družstvu Praha. V jakém stavu je stávající bytový fond ve vlastnictví vašeho pražského LBD? Tak pražské LBD hospodaří z cirka 24 tisíci bytových jednotek. Naše domy jsou staršího data, nejnovější domy byly postaveny krátce po druhé světové válce. Máme omezenou část bytů první kategorie, větší část bytů druhé a třetí kategorie a máme také byty kategorii čtvrtých. Zastaralost bytového fondu u nás se projevuje v největší míře tím, že nám odcházejí střechy domů, stoupačky kanalizační a domy nám vlhnou ze spoda, kdy odchází ta izolace těch domů. Jaký je nyní počet uchazečů o byt ve vašem LBD? V současné době je u nás evidováno cirka 1300 žádostí o byty. Za jak dlouhou dobu od podání žádosti o byt má asi tak žadatel šanci dostat se do pořadníku nebo být do něj zařazen? Prosím vás takhle. Na neštěstí, co bychom nejvíc potřebovali, ty vícečlenné rodiny, tady doopravdy si netroufnu říct nějaký seriózní odhad, protože jsme odkázali na ty byty, jak se nám uvolňují. Jedna osoba nebo dvě osoby, ty mají šanci tak 3-4 roky, že by do 3 do 4 let, že by mohli dostat byt. Jak často sestavujete pořadník a podle jakých kritérií jsou do něj žadatelé zařazováni? Pořadník sestavujeme 2x ročně a kritéria jsou daná právě stávajícím bytovým fondem. Vzhledem k tomu, že naše družstvo nic nestaví, žádný nový domy, tak jsme odkázaní na byty takzvaně fluktuační, to znamená, jak se nám uvolňují. V převážné míře se nám uvolňují byty 0,1, to má garzoniéry, 1,1 a v menší části byty větší 2+ nebo 3+1. Žadatelé, jedna osoba nebo dvě osoby, ty měly reálnou šanci se do toho pořadníku dostat.
Ale rodiny s dětmi, tam už jsme to museli limitovat, protože tyto rodiny my většinou převádíme do dalšího pořadníku. Zanedbanost bytového fondu ve vlastnictví Lidového bytového družstva Praha činí zhruba 1 miliardu a 300 milionů korun. Jak rychle jsou odstraňovány příčiny havarních bytů a obsazovány byty uvolněné fluktuací? Kontrola provedená na obvodní správě LBD Praha 7 prokázala mimo jiné následující fakta. Většina termínů na provedení opravy není plněna po dobu 2 i více let. Ze seznamu bytů uvolněných fluktuací lze vyčíst, že řada bytů zůstává neobsazena 4, 5 nebo dokonce i 10 let. Proč? Těch důvodů je několik. Zásadní problém jsou kapacity. Ať už jsou to kapacity vlastní nebo dodavatelské. My tady na Prahu 7 máme v současné době 13 řemeslníků. Mezi nimi není ani jeden pokrývač, ani jeden klempíř. Nedaří se nám získat tyto profese a to je jeden důvod. A druhým důvodem je i to, že nemáme možnost přijmout víc těch řemeslníků. Co se týče dodavatelských kapacit, na tom jsme přesně tak, jako u těch vlastních. Jediný podnik, který pro nás dělal, bylo PSO, Pražská stavební obnova, tady na Sedmičce. Po určitém spojení, které nastalo na jednotlivých oborech u Pražské stavební obnovy, pro nás tento podnik dělá úplně minimálně. Můžu vám říct, že za posledních 3-4 roky nenašel nikdo, kdo by na Praze 7 udělal jednu generální fasádu, generální opravu fasády, a nebo velkou opravu střechy. Dobře, to jsou tedy kapacity, je to jediný problém? Určitě ne. Dalším problémem jsou nedostatečné plynové přípojky do domů. To znamená, že v současné době plynárny, středočeské plynárny nepovolují žádnou montáž dalšího plynového spotřebiče. A ve spodní části Holešovic je ještě dost domů, které jsou na 120 V. Tyto důvody vedou k tomu, že nelze použít žádné jiné vytápění než klasické, to znamená kamna na tuhá paliva. Vrátil bych se ještě k těm kapacitám. Vy jste říkal, že máte nedostatek řemeslníků, ale na druhé straně jste říkal, že nemůžete nové přijmout. Jak tomu mám rozumět? No, nedostatek řemeslníků ve vnitřní údržbě je způsoben také pochopitelně mzdovou politikou u nás družstvu, ale hlavně tím, že počet pracovníků, ať už THP nebo řemeslníků v údržbě, je ročně plánovaný. Ty nárůsty u těchto i dělnických profesí jsou minimální, tudíž není možné přijímat další pracovníky, protože nárůst mzdového fondu není takový, který by nám to umožnil. To jsou tedy příčiny, pro které Lidové bytové družstvo Praha odepisuje rok co rok téměř 3/4 milionu korun na ušlém nájemném. Vzhledem k tomu, že je vlastníkem pouhých 24 000 bytů, je to číslo dost vysoké. Řadu podrobností o práci Pražského Lidového bytového družstva přineslo v několika článcích Rudé právo. Bývalý předseda představenstva byl odvolán z funkce a jeho činnost byla předmětem šetření. Byla zveřejněna odpověď předsedy Českého svazu bytových družstev. Inženýr Prošek mimo jiné píše, že k 31. lednu 1987 má být dokončena revize v Lidovém bytovém družstvu Praha. Jejím cílem je navrhnout rázná opatření k nápravě nahromaděných nedostatků. Problém je nedořešen celkově hlavně v tom, že po zveřejnění článku jsme dostali na 50 velice závažných stížností, které jsme poslali předsedovi Českého svazu bytových družstev inženýru Jiřímu Proškovi 11. února letošního roku. Do dnešního dne na žádnou z těchto stížností nemáme odpověď. Nejsme schopni informovat naše čtenáře, jak se jejich stížnosti vyřešily. A toto pokládáme za největší zápor v celé té záležitosti, protože ti lidé se na nás obrátili s velkou důvěrou. A ta důvěra v podstatě je díky předsedovi Českého svazu bytových družstev zklamána. Předseda Českého svazu bytových družstev, inženýr Jiří Prošek, odpověděl na stížnosti čtenářů Rudého práva až v říjnu roku 1987, tedy po 8 měsících. Přitom příslušná vyhláška ukládá vyřídit každou stížnost do 1 měsíce.
Odpovědným pracovníkům, s nimiž jsme měli hovořit o problematice stavebních bytových družstev, bylo předsednictvem Českého svazu bytových družstev doporučeno, aby spolupráci s námi přerušili. Na jednu svépomocnou stavbu jsme se však přece jen přijeli podívat. Kdy bylo ustaveno vaše stavební bytové družstvo? Tato samospráva byla ustavena v roce 1974 na závěr roku, kdy se spolu 12 stavebních skupin k tomu, aby společným úsilím postavili 323 bytů na této lokalitě. Přepokládali jsme celkem rychle postup výstavby, ale došlo k tomu, že nebyly splněny předpoklady na straně kanalizace, to znamená, nebylo možno předpokládat, že dostavěny byty budou napojeny na existující kanalizační síť. Kdy jste vlastně tady začali se samotnou stavbou? My jsme začali předloni v prosinci. To znamená, v roce 85 v prosinci jste začali. Ano. To znamená, že vlastně 11 let trvalo od ustavení samosprávy a na jaksi nabrání členů do zahájení samotné stavby. Ano, je to tak. Kdy má být stavba ukončena? V prosinci příštího roku. Myslíte, že bude? Myslím, že dojde k určitému skluzu, který je způsobený tím, že vrchní stavba prováděná průmstavem je spožděná. Družstevně svépomocná výstavba je relativně nejrychlejší možnost. 8 až 10 let za předpokladu splnění finančního i brigádního vkladu. Jaké je vaše povolání? Kromě toho, že tady jste stavbaři teď. No tak já jsem doktor biologických věd. Vy jste? Já jsem technik u počítače. Já jsem výzkumný pracovník, chemik. No já jsem doktor filozofie, báňský historik. Mnozí z těch, s nimiž jsme tady mluvili, získali členství v družstvu díky tomu, že původními členy byli jejich rodiče, kteří členství převedli na své děti. Souhru inženýre, v čem vidíte výhody nebo nevýhody své pomocné výstavby? Je to v podstatě poslední možnost, kterou člověk má, aby získal byt. Všechny ty možnosti předem, to je tedy ze státní výstavby, tam je možnost velice malá, tyto byty přiděluje Národní výbor, v podstatě se musí jednat téměř o sociální případ. Druhá možnost je dodavatelská družstevní výstavba, tam jsou velice dlouhé čekací doby, řádově 15 až 20 let. Další možnost získání bytu je s pomocí zaměstnavatele. Tam ovšem je možné získat byt jedině tehdy, když se jedná o preferované obory. Takže družstevní svépomocná výstavba je pro mnoho našich občanů ta poslední možnost, jak vůbec byt získat. Myslíte si, že to je úplně v pořádku, ale když tímto způsobem tady pracují doktor biologie, lékař, chemici, filozofové? Tak samozřejmě, že to v pořádku není. Jistě, že bychom tyto kapacity měli využít tam, kam patří. A naopak, na stavbě by měli dělat v tom pravém slova smyslu profesionálové. Přitom ale právě pro tyto lidi je to vlastně jedinou možností. Je to skutečně právě pro tyto lidi jedinou možností, protože pro ně vlastně neexistuje příděl bytu jiným způsobem. Na 1 200 000 obyvatel má Praha zhruba 450 000 bytů. Přesto řada lidí nebydlí. Byt v Praze se stává předmětem spekulací. Vysoké částky za pronájem bytu, takzvaně na černo, znamenají pro majitele bytu velmi slušný a navíc nezdaněný příjem. V kolika bytech je hlášen někdo, kdo tam vůbec nebydlí? Kolik bytů je obsazeno jen takto papírově? Sumy za byt nebo pomoc při jeho získání dosahují závratných částek. Množí se případy takzvaného nabourání se do prázdného bytu. Jaký je postup ze strany státu v případě, že se někdo, jak se mezi lidmi říká, nabourá do prázdného bytu? Pokud se někdo nastěhuje do bytu bez rozhodnutí Národního výboru nebo jiného příslušného orgánu k přidělení, a nebo pokud získá ten byt na základě neúplných nebo nepravdivých údajů, vydá Národní výbor příkaz k vystěhování. Tuto problematiku upravuje opět jak občanský zákoník, tak zákon o hospodaření s byty a nedává tedy Národnímu výboru na úvaze, jestli ten příkaz k vystěhování vydá či nikoliv. Je tady zkrátka jednoznačně stanovena povinnost zajistit vyklizení takového bytu. Občan, který se takového jednání dopustí, nemá nárok na poskytnutí náhradního ubytování nebo přidělení bytu náhradního, ale vyklízí se bez náhrady.
protiprávní obsazení bytu není cestou k získání bytu vlastního. Jistě existují i jiné cesty. Následující rozhovor pouze uslyšíte. Nenašli jsme totiž nikoho, kdo by byl ochoten na takové téma hovořit před kamerou. Jakým způsobem jste získal státní byt, ve kterém teď bydlíte se svou rodinou? Koupil. Jistý... koupil? Státní byt přece nelze koupit. No, jistý člověk měl být po babičce, nebydlel v něm. A jsme se dohodli, že se k němu na rok nahlásím a po roce jsme se ženou došli na Národní výbor a převedli jsme, získali jsme užívací právo, dekret, no. A co se týče finanční stránky věci? No, byl to solidní člověk, takže jsme se dohodli předem těch 30 tisíc, no, potom po převedení 40, no. Takže jste vlastně koupil státní byt za 70 tisíc? No, ano. A to byla vaše jediná šance? Prakticky ano. A mohli bychom se ptát dál. Několik let držené byty pro dosud nezletilé děti. Nechuť majitelů rodinných domů o třech i více bytových jednotkách přijímat cizí nájemníky. Neměly by průmyslové podniky v Praze počítat s rozvojem spíše mimo pražskou aglomeraci, nežli přivádět do hlavního města další a další žadatele o byt? Téměř dva roky netrpělivě čekáme na novelizaci zastaralého bytového zákona číslo 41 z roku 1964. Stále hovoříme v termínech nápravná opatření, dílčí řešení a podobně. Náš pořad skutečně postrádá konkrétní východiska. Taková, která by vycházela z důkladné analýzy současného stavu. Prvním krokem k ní by měla být podobná prověrka hospodaření s byty, jaká byla provedena v květnu loňského roku v Bratislavě. Přinesla totiž zcela konkrétní výsledek. Z 63 836 prověřených komunálních bytů bylo zjištěno 1126 bytů neobsazených. U řady občanů bylo prokázáno vlastnictví několika bytů, které zákon nepřipouští. Položme si závěrem akademickou otázku. Jaké výsledky by asi přinesla stejná prověrka, provedená v našem hlavním městě? Možná by se ukázalo, že problém nepramení pouze z nedostatku bytů, ale také z toho, že s nimi špatně hospodaříme.